Pan Radomír Malý přišel do Hradce Králové na umístěnku v roce 1955, a to do národního podniku Piana, kde na mnoha funkcích pracoval 47 let. Je vlastně historikem této firmy, což také zúročil svým příspěvkem do publikace, která byla vydána u příležitosti 150 let firmy Petrov. Hudba se prolíná celým životem pana Malého. Nejenže byl aktivním muzikantem, ale až do odchodu do důchodu pracoval jako umělecký ředitel tehdy Státního symfonického orchestru Hradec Králové, nynější Filharmonie. Hudebním nástroji jsem žil vlastně 47 let aktivně, pracovně. Takže já jsem, kromě zálibí vlastní, ještě jsem byl to jako svoji profesionální povinnost. A je to něco úžasného, když si člověk uvědomí, co to udá radosti a krásy. Umělecké sklony se promítly i do koníčků pana Malého. Miluje fotografování. Jak sám říká, dívá se na objekt neobvyklým způsobem, s cílem zachytit především detail. Fotit začal už v 8 letech a vydrželo mu to dodnes. To mám ještě, ten první aparát mám schovaný. Měl vynikající značku Balda. Byl plechovej, 6x9, no hrozná hrůza. A ještě je schovaný jako památeční a mezi tím bylo mnoho jiných aparátů. Pracuje i na počítači. Měl jsem tu čest, když si na škole dělat takzvaně zkoušku zvirkované matematiky, což byl tehdy zvirkovaný štítek, děrový štítek, a od toho jsem jako upustil mnoho let a nakonec jsem se musel naučit dělat něco základního v tom počítači. Samozřejmě dělám počítače ve smyslu zase zasílání korespondence, učím se psát, dokonce dneska, ale už je to asi týden, jsem dostal z dětí obrovskou lupu, protože já na jedno oko vůbec nevidím, na druhé špatně, takže velkou obrazovku mám vlastně zakrytou lupou, velice fantasticky pracující, že já skutečně vidím dneska i to, co jsem dříve jako už nestačil vidět. Pan Malý se aktivně zapojuje i do jiných seniorských aktivit. Pokud to zdraví dovolí, rád jezdí i na výlety. S kamerou jsme ho zastihli ve vláčku, který vyvezl seniory za krásami přírody do hradeckých městských lesů. Těší se i znoučat a jeho radou, jak zůstat v seniorském věku aktivní a nad věcí je, prostě něco dělat, sám se bavit a bavit i ty okolo a být optimistou.